To ano. Takže, exkluzivní rozhovor s Ivetou. Můžeš říct hvězdu, jako mě to vadit nebude. Velice namyšlenou Ivetou Hetzendorfovou. Alias Pfeifferovou. No tak to říkáš. Takže, No. Takže musím vám dát otázku, kterou dávám všem lidem, s kterými dělám rozhovor. A to je, jaký máte názor na Jakuba Hermana? Jelikož ho vůbec neznám a podle fotek a vyprávění se zdá být takovýto milým hochem. Je docela hezký a určitě láme dívkám srdce. Nevím. Ach to. No, co nám ještě povíte? Jo, počkat. Co si myslíte? To je taková písnička. Ale ona hraje moc nebe. Takže, co si myslíte o exkluzivní hvězdě mě? No prostá píčovina. Ty mě boucháš. To je... To je prostě dívka, která má velký prsa. Má píseň v obočí. A nabarvenou hlavu a její srdce. Dobrý, tak jsme se zasmáli. To se vidíme zájem, že jsem myslela, že mám říct jako spolková. Ale to v těch amerických filmech znamená fuj. A teďko, co si myslíte o Lukášovi Bernáškovi? No, ten je tak úžasný. Co si myslíte o Lukášovi Hromádkovi? Ne. To je takový díra s tou kamerou. Co si o ní myslím? No to je prostě kunda. Co si myslíte o Lukášovi Zemanovi? Achtung. Fuj. Co si myslíte o Lukášovi? A jo, ale... Já nevím. Co si myslíte o jménu Lukáš? Lukáš. No, Ten Benášek měl na svátek, jo? Lukáš. To je křeatý jméno z angličtiny. Lukas. A v češtině to znamená koukat se na prdel. A. No jo. No to je dost. A co si myslíte o... Nebo není to tak blízko. Co si myslíte o... velké nadváze? No, myslím si, že bych se jí chtěla zbavit. Blbá, ne? Že skončí jak ta holka. No. Co si myslíš o Maškovi? Nic. Já vím. Můžu to říct. Co si myslíte o Záhorkovi?
Ne. Samozřejmě si sám srandu. Jo. To je takový primitivní hoch. Ne. A, Je moc hezký a hodný. a co si myslíte o Hirmanovi? No. Kubíka mám ráda. Když si myslíte o sobě. Já jsem tak úžasná. Takže si asi myslíte, že namyšlené hvězdy jsou in? Ne, samozřejmě nejsou, jenom já. No počkejte, zrovna jsem vám chtěla říct, že máte pravdu. Dobře. Co si myslíte o velkém poprsí? Myslím si, že není příliš hezké mít kozy jak Pamela. Protože potom ty airbagy se blbě jako... No, však ona ví. A Gigi? Finish?